Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! V dnešní lekci vám představíme strýce Karla z Terezína, kterému se dnes dostane veliké spravedlnosti. Také se dozvíme, jak někoho odškodnit, ale zároveň usporšit. Napřed si zopakujeme některá slovíčka. Ersparen. Uspořit. Ersparen. Uspořit. Viel. Hodně. Viel. Hodně. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Entschädigen. Odškodnit. Entschädigen. Odškodnit. Niemals. Nikdy. Niemals. Nikdy. A nyní si řekněme celé věty. Das ist Onkel Karl. To je strýc Karel. Er ist sehr alt. Je velmi starý. Er hat im Krieg sehr viel gelitten. Za války hodně trpěl. Teď od nás dostane válečnou náhradu. Wir wollen nicht wenig geben. Nechcem dát málo, ale také nemůžem dát hodně. Máme jen určité omezené množství a musí se dostat spravedlivě na nás na všechny. Musíme to zvážit. Wir müssen uns beraten, musíme se poradit. A to potřebuje čas. Strýček napětím ani nedýchá. Er atmet nicht. Nedýchá. Onkel Karl se už náhrady nedočkal, ale za to my jsme uspořili. A vy ostatní buďte trpěliví. Čím méně vás bude, tím více dostanete. Děkujeme za pozornost, milí diváci. Příští lekce se bude nazývat Geduld bringt die Rosen. Trpělivost přináší růže. Na sehledanou při příští lekce televizního kurzu německého jazyka. Alles Gute!